zprostředkovat ten závod co nejlíp, hlavně z naší strany, z našeho depa, a doufám, že se vám to bude líbit, protože závod je bohužel bez diváků, takže vlastně to zažijou jenom závodnice a jejich týmy, jinak prostě tady není vůbec nikdo. Teď jsme těsně před kvalifikací a ráno byla jenom hodina tréninku, já jsem stihnul 3 kola odjet. No, co všechny dopadly perfektně ty kola, tak věřím tomu, že i ta kvalifikace dopadne dobře, že nic jako ne to. Co za auto? Co za auto? Auto je bomba. Opravdu. Už si na to trošku zvyknul? To. No, zvyknul jsem si trošku, ale hlavně to auto jako posouváme dál a pak si musím zvyknout na ten výsledek, protože se to teďka vlastně chová nějak trošku po každý jinak, ale pořád je to lepší a lepší. A já myslím si, že to auto je mnohem dál, než já jsem vůbec schopnej jako kdy jet, takže už pak to bude jenom na mě. Cool. Tak good luck. Díky.
natáhne ještě víc zovnitř a nemám šanci dát tu zónu. Vůbec to, prostě když dám větší úhel, tak mě to prostě zavře dovnitř. Potřebuješ dát větší úhel už tady. Ne, ty tomu nerozumíš, tak to si zas potrám. Se s tebou málo kdy hádám. Tady když dám větší úhel, tak pojedu dovnitř na ty plasty. Nemůžu jet velký úhel a rovně ven. Tady potřebuji kolem těch vnějších plastů. Když bych dal větší úhel, tak pojedu na ty vnitřní plasty. Fikus mi říká, že musím na nástroj dát větší úhel, což je prostě úplně naopak. Když dáš větší úhel, tak bude skončit zase na vnitřku. No, to nechcem na vnitřku. Ale jde o to, že potřebuje zvětšovat úhel pomalu. Já musím jet podél těch plastů co nejdál. A pak zvětšit úhel. No to jo, ale jak už se blížíš ke zemi, jak musím zvětšovat úhel, aby si hodně mohlo odjet a zpomalu zároveň. A já, vole, jedu, tak zhruba metr a půl od těch plastů, sice to tady trefím, ale pak se vzdálím od plastů a jedu na té touch and go a v té trajektorii přesně jsou ty zasraný gumy. Dvakrát jsem trefil touch and go, dvakrát jsem trefil gumy, to je jasná matematika. Vychází to, dvakrát dva. No, to jsou čtyři. Dvakrát dva. A teď se s vámi podívám, když to nemodiluje. To jsou čtyři plasty v prdeli. Co jsi tam dělal na těch pedálech? Už to mám i ručku. A vole, počkej. To je v prdeli, já už se nemám ani na co vymluvit. Nemáš. To nejelo, když jsem měl plyn. Já ti dám nejelo. To nejelo, když jsem měl plnej plyn. Já vím, že je covid, ale jde mi kouště. Tak dojezd sem papír, vole. Bylo to náročný, že jsme jeli Honzou Konečným a
tam to nebylo jakoby tak moc po betlech, ale o tom, jakou kdo zvolí strategii, a on jel naštěstí, jak nejrychlejc mohl, takže mě nějak jakoby nebrzdil, takže to bylo dobrý. Sice to nevypadá úplně dobře, protože jsem ho stejně naboural, i když jel docela slušně rychle, ale to bude hned ptajku. Seru, ty vole. Tak jsem končil stop 8 s Markem. Udělal jsem chybu. Chcípnul mi motor. Zatáhl jsem ručku, zmáhl jsem spojku. Nebo naopak, já už nevím.
zklamala technika, kdy jsem si zatáhnul ručku a z volnoběhu, no, vlastně z 8000 otáček mi do volnoběhu padnul motor rovnou na nulu, takže mi chcípnul a pak už vlastně jsem jel mimo trať, protože bez výkonu to nejsem schopný udržet na trati a pořád řešíme, jako co se stalo, buď mi nevystavila spojka, nebo jsem jí pozdě zmačknul, a nebo prostě to byla vina jenom na tom, že se neudržel na volnoběžných otáčkách, protože já jsem na té ručce byl dlouho. Každopádně se to stát nemá nikdy. Jako. Ale byl jsem na té ručce několik vteřin, kdy vlastně stačí pak třeba zatočit ještě jakoby do rejdu volantem a jenom ta odpor servopumpy už to chcípne. Tož prostě je blbě a taky se to nemá stávat. Takže musíme vychytat jak techniku, tak moje ruce. A příště prostě. Tak jsme doma ze Sosnoví. Auto už máme rozebraný, umytý. Tady jsou díly, které jsou na kaši, Tome, dobrou. Papa. Já je teďka odvezu k Davidovi Vláhovi na opravu. Něco půjde opravit, něco nepůjde opravit, takže ty, co jsou opravitelné, třeba jako dveře, vzhledem k ceně, musí být opravitelné vždycky. A tady máme umytý auto rozebraný. Já to s váma obejdu. Že vlastně ty díly, které teďka chybějí, kromě světla. Tady to je ještě kus Honzy konečného. Jo, trošičku, no jo. Má to tvrdý chlapec. Světla potřebujem. Tohle má jenom ulomený držák, to je dobrý. Druhý nic moc. Nárazník. Opravit dveře. Opravit levý zadní lem, pravý vyměnit. Opravit zadní nárazník. No, jinak to docela vydrželo. Může to být horší asi. Každopádně víkend to byl náročnej, ale pěknej. Tak snad to příště dopadne trošku líp, no. Teďka to z toho zbyla půlka. Tak zas příště. Čau, dík za sledování.